Hezká policie Praha. Prosím vás, já bych chtěl oznámit, že se po Karlově mostě projíždí nějaký osobní auto. Je. Po Karlově mostě, jo? Na Staré město. Na Staré město. Na Staré město, dobře. Pošlu tam hlídku, ano? Díky, děkuji. Na Staré ano. 90 metrů. Napřímo. Můžete znajít do Platnerský. Můžete tam podívat někde, zda je tam nějaký hotel, někde toho. Tak prostě v té řadě, jestli bude naparkovaná bílá Audina, registrační značka bude asi mi to zjistit. Je to třídveřák, je to tak ty kameře to nebyl by vidět, rozhodně česká to není. Nebo to, že tenhle ten řidič projel před chvíli celý Karlův most a jel dál. 90 a 90 už ho mám. Kde parkuješ? Hele, Platnerská 13 proti.